všichni, takže vítám vás v dnešní videa a dnešní video jsou Just Girly Things číslo 2. Tady to video mělo úspěch, když jsme točili číslo 1 Just Girly Things, ale znáte to, vždycky to první je nejlepší a když se snažíte udělat to druhý, tak už to není úplně takový. Takže nevím, jak to bude dobrý od té jedničky, ale s Kajou jsme se snažili, takže doufám, že se vám video bude líbit, že si ho užijete a ještě se vám dám spoiler k příštímu videu. Mám takovýhle triko, který jsem si vyrábila, takže asi víte, jaký video můžete příště očekávat. To je teda všechno, já doufám, že se vám video bude líbit, že se i zasmějete a jdeme na to. Champagne spilling, you should taste it. I'm so fancy. You are Já bych na tom počítači. Ježiši. Toho Ježíše si nech pro sebe. Them girls loose, loose. CJR! You'll get the work. To si děláš srandu, tam nevlezu. Fua. Mamma mia. Elele bo mama. A zasi o kedu. Cosa ele ti vi. Na bo bob kor kedu. Babker, babker, babker. Já něco točím do videa, musím se sklouznout po trávě. To je tak, když vám nejde se sklouznout po trávě a potřebujete ji namočit. Měla strup, já jsem si ho teďka sloupla. Hele, hele. Očistíme.